Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kamil Střihavka. Kamile, nedá mě to... Co ty vlasy, dobrý? Dobrý. Drží to za ty prachy. No drží, no. No, drží, drží. No. Pozor, tady to jste si to přilehnu, no. No. Ale takhle, nechtěl bych s váma spát v hotelu na pokoji, by mě to znervozňovalo. Tak zase to máte jako alibi, protože muzikanti, kteří se mnou jezdějí... Kaj, to je Kamil, co dělá. Dodávce, tak... Co to je? Kamil. To je Kamil. No. Co blbneš, to je všechno Kamil. Ano, ano. Kdo znáš? No, ale já jsem koukal, že samozřejmě všichni vědí, že zpíváte a mají vás spojený hodně s tím Jesusem, že jo? Já jsem koukal, že mám nějaký chlapeček, kdy si psal Ježíšku dokonce, protože si myslel, že jste pravý Ježíše. To muselo být dítě z nějaký rozvrácený rodiny, ale... Teď jste si dal ještě na divadlo. Napsal jste si hru a dokonce jste to zrežíroval. A dokonce v tom hraje Kristýna tady, ano, že jo? No. Tak kuriózní. A no. Zaujalo mě, jak vás, jako ten váš první iniciační moment k psaní té hry, že vás opustila nějaká holka někdy v 80. letech, nebo kdy, že jo? Ne, ta geneze je trošku jiná. Jo. Já jsem v roce 1980. Ano, no to jsem předpokládal, že ne 18. V prosinci mě bylo měsíc do 16. narozenin. V návalu nějakých emocí a věcí, které mě v ten večer a v tu noc jaksi zasáhly, napsal námět formou synopse. Počkejte, ale to nebylo s tou holkou takhle? No, to je delší verze. To je delší verze. Já jsem si připravil kratší. Jestli... Nemě zajímá ta s tou holkou. No tak dobře, no tak... Vy máte dvě verze, jak jste byl iniciovaný k tomu nápadu napsat tu hru. Ta verze je totožná, akorát některé věci jsem vystřihnul v rámci... No a ty mě zajímají nejvíc. Dobře. Tak to řeknu tak, jak to bylo. Full verze. No to bude nejvíc. Full verze, jo. Full verze. Já jsem studoval ve Varnsdorfu, střední elektrotechnickou školu. A chodil jsem s nejkrásnější holkou ve Varnsdorfu v té době. Který rok? Prosím? Který rok? 80. 80. 80. Jo. No. A proč vás zajímá ten rok jako v souvislosti s tou holkou? To je dlouhá verze, ale to teď nebudeme. Možná jsme s ní chodili oba, jo? A jo, takhle. No nic, já se budu soustředit na tu verzi. Nejte svoji verzi. Protože tenkrát ještě nebyly ty mobily, tak jsme si nemohli dávat kopačky přes SMSky. Ano. Tak já jsem to zjistil tak, že když jsem jako každou neděli přijel prostě vlakem a šel jsem z toho nádraží, ona samozřejmě velice dobře věděla, v kolik přijedu a kudy půjdu, tak jsem jí prostě potkal, jak je zavěšená do nějakého týpka, prostě nějakého fréra. Šla s někým jiným. Tak. Čili demonstračka. Ano. Takže... To zaplať pánbu za SMSky teda, ale... než tohle. Nonverbální komunikace prostě, tady to je prostě. A mlčela, jo? Nový model, mlčela. A no. Vy taky? No já byl všechno. Já bych udělal spán... Já jsem citlivá duše, takže mě to zasáhlo. Jo, čili jsi začal vrávorat, jako nebo? Ne, ne, rovnou jsem to vohnul do hospody a... jo. A... Jerit, já musím ještě... A tam jsem prostě do sebe lámal ty piva a nějaký rum, co tenkrát bylo. No sedativa, no. Sedativa, ano, přesně tak. No a když jsem přišel na ten inter a na ten pokoj, tak měl jsem dva spolubydlící, ty už spali. A protože jsem je nechtěl rušit, tak jsem si vzal do ruky kytaru a říkal jsem si, seš mladý začínající rocker,
měl by si napsat nějakou rockovou baladu, ano, která prostě bude pojednávat o tom, jak ty ženský, jaký jsou to potvory a jak ten život... Jak nás opouštějí. Tak, a jak ten život je vlastně zlej a ano, ano, hází vám klacky pod nohy. Pod nohy. A tak jsem se tak jako vzal jsem do ruky tu kytaru a jenom jsem se dotýkal těch strun a hledal jsem tu harmonii a v duchu jsem si jaksi rovnou stavil tu melodii. A když to bylo celý hotový a já jsem si splnil tu povinnost toho mladého začínajícího rockera ohledně té rockové balady, tak jsem si lehl do té postele a při svitu měsíce jsem se jel psát text o tom, jak právě ty ženský jsou potvory a jak to všechno aha, prostě je špatný. A aby to byla tklivá melodie a tklivý text vlastně, aby ta rocková balada byla to trošku... vyjádřilo ten pocit, tak, tu náladu. Ano, ty emoce a nevím, co se stalo a místo toho jsem napsal synopsi na příběh, na základě kterého jsem synscenoval tu divadelní hru. Ale to jste měl od té doby teda schovaný? Dneska je to 630 let, jestli dobře počítám. No určitě líp než Kristýna. O čem je ta hra? Ta hra je, když to řeknu no, hodně... Musíte to popisovat, abyste neodradil diváky. Ne, no, hodně stručně je to o přátelství a zradě na pozadí 70. let. A co dělá ta holka dneska, nevíte? Nevím. No, to bude stará paní, že jo. Tak děkuju, jsme stejně staří. No já vím. Myslím s tou slečnou. Dneska já vím, no tak teda. Znáte to, muži nestárnou. Mimo jiné, tak ty vaše vlasy, jo. To mě nedá. Můžu se zeptat, děláte s tím něco speciálního? To je častá otázka, nedělám. Jo. Jako moje prsa, ty úplně stejný. Kristýno, seď to tam. Vaše prsa jsou něco úplně jiného. Ale ne mě to tak zajímá, protože si říkám, jestli máte nějaký kondicionér nebo... Je to tak, že já jsem si 20 let měl hlavu normálně mejdlem a... Je, mejdlem? No... Bych si pak napsal značku. Dobře, a teď mám, že mám doma tři ženský. Já teda nevím, jak se ta značka jmenuje, ale je tam vytisklý jelen. Je tam jelen? Jo, jo, jo. A... To znám, potom mě vypadalo všechno teda. A dneska je to tak, že, protože mám doma tři ženský, manželku a dvě dcery. A máte stejně nejvíc vlasů v rodině, ne? Asi jo. Asi jo. Asi jo, my jsme to ještě neskoumali, ale tak v tom sprcháči prostě ty holky používají nějaký šampony a jak říkáte, kondicionéry, tak já vždycky šáhnu po tom, co tam má. Co tam je a hodíte si tam. No, já to dělám taky tak. No to bude spíš genetický než... Ale já pak musím vyndat z odpadu ty vlasy vždycky. To já dělám taky. No to jinak neoteče vůbec. Já jsem jediný, kdo to dělá, samozřejmě v rodině. No, to máme jinak... stejně. No tak to vaše to jakoby bylo úplná, ale tak zase takhle to nevypadá, že to moc vypadává, no. A že vás nechtěli třeba na reklamu na ty vlasy. Jak jsou vždycky takový, ty hodí a... Viděl jste to? Viděl. Je mi dobře, nebo co? Proč to nedělají s váma? To je prostě jejich celoživotní, jak si... No tady, jako, mailka, že to má holka, no tak dobře, chvíli to má, ale chlap a takhle dlouho. A takovouhle parádu. Ale udělejte takhle, ne? No, tak. Hele, třeba si někdo všimne a koupí mě. Ne, to nechápu, že vás nepoužili jako tvář nějaký tadyhle kosmetický značky. Umím si představit ty chlapy, jak to na sebe lejou potoky toho. No. No tak a se vrátíme zase k té hře. Čili vy máte představu, že stejně nejlepší by bylo ten film udělat nakonec jednou? Já... Nebo rád byste? Ano, je to můj sen. Ale tohle jste si zrežíroval, že jo? Ano, já jsem vlastně v tuto chvíli režisér, autor a producent v jedné osobě. Ale protože jsme opravdu hodně nezávislý undergroundový divadlo. To je krásný. Tak já mám takový heslo, já jsem vlastně i těm hercům, který bych potom rád, jestli k tomu bude
příležitost vyjmenoval. No tak Kristýnu jsme vyjmenovali už. Ano, tak já to rovnou teda vyjmenujte, jako, no. Prozradím. Kristýnu přeskočte a ty další. Když jsme u těch ženských postav, tak kromě Kristýnky Lajchtový, krásný mladý herečky samozřejmě. Mám zajímavý prsa, že jo? Tak proč myslíte, že jsem jí obsadil, že jo? Rockerský humor, Kristýnka. Jo, jasně, teď já vím. Mi tam ještě hraje paní Zdena Hadrbolcová. A ty hlavní role těch dvou hlavních jaksi hrdinů hrají Jan Dolanský a Jan Zadražil. A vy prý jste tam, já nevím, jestli to děláte do dneška, dokonce vítá lidi jako principál takové. Ano, ano. Jo. Já to dělám moc rád, protože já si očekuju, kdo vlastně přišel. Čili hrozí, že někomu řeknete? Ne, já to myslím ve smyslu, jakože co to je jako za lidi. Za lidi. Jo. A protože jsem to celý dělal hlavně pro ty mladý, tak už dneska vím, že těch mladých lidí je vlastně 0,5%. Že prostě je to nezajímá, tak jako staroušek si tady jako dělá divadlo a to nás jako nezajímá. To jste si to takhle přeložil, a chodí tam mý vrstevníci a ještě starší jaksi ročníky. A mám velkou radost, protože i když je to třeba polovina toho představení je jakoby řachanda, komedie, ve smyslu, jak jsem před chvilkou zmínil, odlehčená, tak ty mý kamarádi třeba i starší říkají, já jsem se moc nesmál, člověče. Já říkám, proč? Já mu říkám, no, protože jsem si uvědomil, jak velice rychle jsem zapomněl, jak se mu to vybavilo. V čem jsme žili. Jako. No, ale to chápu a to je jaksi jedna z elementárních motivací autora, že chce říct něco o tom, co absolvoval. No, nicméně zpíváte pořád dál, že jo? Ano. To je snažím se, dělám vaše doména. Takže tady nám taky zaspíváte? No moc rád. Kamil Střihavka! Děkuju. Děkuju.